Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si na iPhoneu vytvořit vlastní emoji, které následně v různých konverzacích můžete posílat ostatním lidem. Takže jako první věc, pokud si vlastní emoji chcete na iPhoneu vytvořit, tak klikneme na zprávy a zde v pravém horním rohu klikneme na psaní nové zprávy. Tímto se nám zobrazí stránka pro psaní nové zprávy, zde stiskneme tlačítko plus, zobrazí se nám podmenu a zde přejdeme do položky více. Následně se nám zobrazí zobrazí další položky a zde klikneme na položku Memoji. Nyní už se nám zobrazí předem předefinované Memoji, zde pojedeme až úplně doleva a klikneme na tlačítko plus. Tímto se nám zobrazí vytváření našeho nového Memoji, které dále můžeme posílat, takže zde si můžeme například vytvořit náš vlastní portrét a pokud toto máme v pravém horním rohu, klikneme na položku Hotovo. Tímto máme tedy naše nové Memoji vytvořené, takže kdyby jsme ho nyní někomu chtěli poslat, tak opět při psaní zprávy stiskneme tlačítko plus, zobrazí se nám pod menu a zde přejdeme do položky nálepky a v detailu položky nálepky už v horním menu můžete vidět vámi vytvořené memoji. Takže tyto memoji už můžete bez problému začít posílat. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.